vůdce voči lži. A myslím, že odpověděl jsou právě tyto panelisti, protože oni jsou lidé, kteří tu zodpovědnost za seba preberají a nie jsou jediní, například tomu prostě jsou výnimoční a prostě mohli hned zažít. A ještě, jako jsem byl Giacomo, těž jedno poznatek, které by mohlo sloužit aj vám, keď Giacomo povedal o tom, že hledání pravdy, kterou všetci tyto lidé mají jako svoje poslání, prináša velkou rozkoš. Je to něco, co lož nikdy prostě nemůže priniesť. Lož prináša stres, hledání pravdy prináša rozkoš. Myslím, že toto poznání by mohlo být tím optimistickým záverem, po kterém jsem tak volal. V každém případě děkuji velmi vrucně našim panelistům a samozřejmě vám, že jste přišli a zajtra dovidenia.